Tschüss, das ist Schwedenke, alles Gute, Schwedenke aus Minecraft, du, das geht, das ist Martin. Ich stehe emote, die jsou super, já si pak musím taky někdy prostě sebrat. Máme tady dneska jednu takovou zajímavou hororovou mapu z Mekáče, jmenuje se to McDonald Mystery. A bude to rozhodně zajímavý, už jen kvůli tomu, že jak tady máte ty textury, že tady máte prostě klasický Mekáč, to je fakt mega. A dokonce si můžeš i něco z toho Mekáče sebrat, koukej. Počkej, můžeš? Jo, mám pravým tlačítkem na to. Beru. A je zvláštní, že to je přetexturovaná vička, by the way, lidi, jo. Máš burger prostě, nice. Ok, dnes na toho pořádně vrhnout, jsem na to hodně zvědavý, mělo by to být trošku nějaký příběh, hlavně pro Martina a pro mě, tak to bude super v tom, že to budou hororový nějaký scénky, že? Jo, no, velice sranda. Moc se na to těšíme, že? No, jo, uvidíme. Přesně tak. Dáme si tady riskovám. Dáme si tady pravidla, že žádný cheatování, žádný switchování game modu, že ty se zváže schoval dovnitř. Ano. Bože. A jasně, že set volume to maximum, Martine. Máš si nastavit nejvíc, jako ten zvuk na nejvíc, jo, prosím tě. To máš udělat ty. Jo. Jasný, volím na nejvíc, takže ano. Směšovat hlasitosti. Ok, hele, jdem se do toho vrnout, dám tady story. The street is so peaceful and strange, there is something wrong. Takže, na této ulici je něco špatného. McDonald recently closed. Aha, počkej, Mekáč se momentálně před chvilkou zavřel. Oh, to je velmi špatné. Pejí všude možná jako krev, potom celým restauranty a musíme najít nějaký důkazy a vyřešit nějakou tu hadanku. Záhadu. Co se děje právě v Mekáči? To bude zajímavý. Nicméně, je to zajímavý. Tahle to mapa má ještě další dvě pokračování, Martine. Doufám, že se těšíš. Jdeme se to vrnout, určitě hoďte like, lidi, jak ještě bude. Hej, 1000 likeů, bude to fakt paráda a jdem na to. Exit, open the door to play. Oh. Kde seš, Martine? Oh! Jo, ahoj. Dobře, kapitola 1. Proč jsem v tomhletom tunelu? Musím se rychle odsud dostat. Takže jdem odsud, Martine. Nevím, proč jsme v kanálech. Doufám, že se to nějak vysvětlí. Aha. Go to the resto bar. Co tam bylo? Máme do nějakého resto baru, jo? Nebo co to, že to? To je tohle? Asi. Jo, resto bar. Tamhle McVille, potom nějaký. Hey there, Bob. Oh, Bob. Čo na něj? Oh, ahoj, Bobe. Jaký chceme drinky, že žádný? Did you mean Mac... Přijej. Ježiš, to jde hrozně rychle, vidíš to? Proč je to tak rychlý do hajzlu? Od toho můžeme otevřít chat. Jsem jako... tady jenom, abych získal informace ohledně strašidelného fast foodu. Co myslíš? McDonald's? Ano. Něco mi o tom řekni. Nejde nic strašidelného o restauraci a jídlech. Až na pár zmizelých lidí, že jo? Jo, po tom, co jedli v McDonaldu. Aha. Ok, to je mi, jo, kde je Mekáč, musím to tam prostě inspektnout, musím se tam podívat. Děláš si mě legraci? Ne, jsem seriózní, Bobe. bože, ok, takže, just be careful, vlastně, take this lever and place it on the emerald stone at the vault, find the access card and use it to open the control area to McVille. Máš to? Oh, nice. Já mám. Tak, hoď to tam, otevřem to. Tak, já jsme ve vaultu. Jasně. Jo, pozor, tady máme iron kabinety, mám tady gold. Iron, a mám to, green access card. Já vezmu aspoň to železo. K čemu ti bude železo? Chci si dělat snad meč z toho, nebo co? No armor na to, na Ronaldo. To vlastně pravda, abysme mohli, že jo? Problém je, že mě zmizel... dobrý, už jsem si říkal, že mi zase zmizel had, ale dobrý, radši jdeme pryč, pojď prosím tě, hele, já už to úplně vidím, že jo. Zase ten Minecraft bude blbnout, bedrock podělaný. Ale, koukej, co na něho mám. Vážně nůžky? Mám na ně nůžky. Dobře, hele, Mineville je tímhletím směrem, to je McDonald's Mystery 2,
Dobře, tak tam teda teďko nepůjdem. Musíme... Podle jo, tady je McWill. No, tady je McWill, tak to mám otevřít tady, jasně. Dám tam tu kartu. A... Co teď? Dal jsem jí tam. Okej, okay, už se zase evidentně načítá. Jo, do centru. Dal jsi to tam? Polož na pátý slot. Dál, dobrý, ne. Zkus ještě. Já totálně neprojdu. Počkej, zkus to na dálku zmáčknout. No, zkouším. Jo, máme to. Takový to jak mohcat Minecraft lidi vidíte to. Přesně tak. Dobrý, dostaneme se teda do McWillu, což je teda město, kde je mekáč. Zároveň tady koukám, dobře, nějaká benzínová stanice, kde teda z nákladňáku teče láva. Nevím, od kdy má mekáč vlastní benzínku, ale dobře. Jo, no, taky si říkám, ale tak víš co, vodíš asi směrem takovým tím jako D Globus nebo IKEA, tak mají taky svůj vlastní benzínku. Počkej, IKEA má benzínku? Já vím, že něco před IKEA je taky nějaká benzínka, nebo jestli není toho do Globusu možná. No, podle mě to bude Globusu, pokud myslím na Černém mostě. Jo, myslím. Oh, no, tak kam... to bude... Ty jsou dobrý, ne. Jak jsou skleněný a... Dobrý den. Nabídnete mi... děkuji. Welcome to Ne, Martě, nechoď k ním. Nespamuj to tady. Počkej, všimni si, když tady projdu tady kolem tady těch, tak McDonald's je s velkým D. Ale když projdu tady k tomu, tak tady, tam má McDonald's s malým D. To je dement. To by napadlo vážně jenom Martina. Ach, bože. Ale potřeboval bych nějaký jídlo, díky. No, vem si od nich, úplně jednoduše. Jinak koukám, že... co to tady je? Kill Ronald McDonald before he kills you. Vidíš to? Co to je? Dobře, můžeš dokonce i sejet na židli, koukám. To je jako fajn. To jsi neviděl. Co? Počkej, Ty jsi to zničil. Action hint exit skeleton. Tohle to jsou vážně skeletoni. Jo. Jinak koukám, možná asi prošustrujem všechny tyhle ty McDonald's Siri. Jestli náhodou u sebe nemají nějaký klíč, protože my potřebujeme dát jako klíč tady k tomuhle tomu manager z officeu. Jo. Nebo... To zní jako něco, co 100% potřebujeme. Ano. Nebo to tady v tom koši? Ne, to nejde v koši. Dobrej, nepotřebujete nějaký věc. Máš, že jsi sebral všechno to, co měl na sobě? Jo, je tam jenom armor z tenu toho posledního. To je dement, to je prostě dement, jednoduše. To ne. Hele, počkej, tak já schválně půjdu ven a kouknu se. Jo, pozor. Working area, employees only. A potřebujeme employees ID kartu. Nechceš prošustrovat všechny ty týpky, co tam stály, jestli náhodou nemají u sebe ID kartu? Security van, okej. Víš co, jako jestli u sebe nedrží v ruce prostě tu ID kartu, to si myslím, že by dávalo logiku, že jo? To prostě měli bychom nějak prošustrovat, jeden z nich by to třeba mohl držet. Ale musíš na to prostě přijít, kdo to zrovna drží. Evidentně mi přijde, že to nedrží žádnej. Jako taky mi přijde. Tak ještě jediný maximálně, co mi napadlo, takže by možná fakt jako na té benzínce mohlo jako něco být. Jako taky mi přijde, že by mohlo být něco na té benzínce. Tak schválně, no jako taky tam jsou nějaký dveře, který můžeš otevřít, jo? Vidíš to tamhle v dálce? Jasný. Schválně, počkej, tady teda, tohleto otevřený není, this is a hazardous, cože, co je na tom hazard, co máš? Tady je, tady jsou vzadu dveře, tady jde otevřít, co je tady páčka, jo, další páčka, počkej, gasoline room key, okej, něco s benzínem, počkej, tak to bude tady na 100%, jo, hele, můžu to otevřít,
Flint and Steel. A Security Bank. Martine. Pay don't place on throw molotovs near TNT. Ale já nemám molotov, já mám, Martine, Flint and Steel. Já myslím, že to zapálím, tak nic. A sakra, tak nic. Ale nevadí. Mám security van key, takže tak. Teoreticky... No, to otevřem, tady vzadu, to můžem otevřít, možná v tom bude teda nějaký ten klíč, který prostě potřebujem, že jo? Sakra, jsem měl vzít více žrádla od nich. Jestli chceš, tady máš mlíko. To ti se nepomůže, ale nevadí. Prostě, mám nějaký ty burgery ještě, mě mám, no. Jo. Jak tam Martin prostě stojí, ta jeho hlava, boha. Aha, taková... počkej, to mi nic nedává. Já vím, já to říkal, právě, máš burger. Ta jeho hlava, Martinova, to je fakt divná. Jediný, co by mi mohlo dát mlíko, tak je bán na Twitchi. Dobře. jaký jsi dostal klíč, co tam je, co tam bylo? Manager's office. Tak to je tady ten vevnitř. Ano. Dobře. Takže manager's office. Ano. Koukneme se, co tam je. Nice. Ronald, dobrý den. Nebude něco za obrazem? Ne, nebude. Employees ID card. Tak jdeme zase asi na druhou stranu, no má jdeme dovnitř. Jakoby z té druhé strany, víš co? Přesně tak. A uvidíme, co tam teda najdem. Já jen doufám, že tam teď nevyskočí nějaký ten Ronald, jo? Dobrý den. No, budem Light doufat. Aktivátor. Jasně, tady si můžeš samozřejmě vzít jejich oblečení, to fakt jako chceš. To je Ježiš! Who is that? Co tam bylo? Vyskočil. Kdo? Na mě vyskočil Ronald. Aha. Vyskočil Ronald a zmizel. Aha, dobře. Jestli chceš, tady si můžeš sebrat možná jídlo, nejde do sebrat z toho. A... jak jim chybí prostě ty věci, co? Počkej, si ještě vezmu, tak. Jako já si říkám, že jako, co teď jako máme udělat? Taky přemýšlím, i když počkej. Ne, ale to jsou jenom... Jenom jaké ty dveře, viď? Nic víc? Light aktivátor. Co teď? Máme vypnout? Ty světla? Nemůžeš tady to uhasit, nebo něco pod tím, taky ne, tak... O, tady kámo nahoře jsou shulker boxy, tak si můžeš tam nabrat jídlo. Jo, moje. A možná třeba mezi tím něco i bude, jo? Jo, je tam, anonymní diář. Diář? Počkej, ti to dám radši tobě, abys to... Já se to schválně podívám, diář. Dobře, je to tady teda od jakože od ledna 2018. Enjoy, počkej, enjoy our happy meal. Počkej, happy meal jsou tady vzadu. Proč mi přijde, že je teďko tma? Protože jsem zasl. Aha. Tady jsou happy mealy. Ale nic se s nima neděje, což je jaký jako zvláštní. Ještě tady klikám na všechny možný jiný happy meal a taky to nic nedělá. My jako v podstatě co tak jako teďko vím, my bychom měli asi získat momentálně teda klíč. K... Nebo ne? Teďko přemýšlím nad tím, buď máme sehnat klíč, anebo máme ještě něco dál jako tady... najít, ale... Počkej. Co jsi našel? Co máš? Tu vidíš tady ty trapdory? No, že já jsem to už předtím viděl, ale nevím jako co tam jako se s tím má udělat. Že to má být nějaká tajná ta kombinace. Taky mi přijde, že by to měla být nějaká kombinace. Nebude něco v tom deníku? No tady počkej, I can't držím svoje všechny tajemství v mém lokru with redstone torches inside by simply rotating the upper redstone torch to east. Takže horní má být na east, což je východ. A ta dolní má být na southwest, takže
jeho západ. Mám to. Nice. Me. Martina to portlo. Kapitola 2. The Passage. Ty ten McDonald. Divný tunel, prej říká Steve. Běž ty první. Ne. This way, ano. Enjoy our bloody meals. Dobře, prej, užívej si naše krvavé. OK. Krvavé hambáče, děkujeme. Přijďte zas. Oh, počkej, on zmizel. Wow, it's Ronald. Ano, tady máme záchodky, Martine, nechceš jít na záchodky? Co je tady? Aha, jako samozřejmě, že na ženských musí být klíč. Jako fakt? Jo, je tady klíč k mrazáku. Dobře, tak otevři mrazák a uvidíme, co tam najdeme, možná mrtvou. Jo, jde tady, aha, freezer, jasně. Potřebujete nástroj na zničení ledu, takže teoreticky To by někde mohlo být, že? No. Vážně, water bottle jsem získal, dobře. Podle mě to bude jenom jeden z těch shulkerboxů, ale my musíme projít skoro všechny, abychom našli ten nástroj. Tak to je logický, že jo? Mám ho. Nice, co to bylo? Icebreaker. Oh, to je hustý. Takový krumpáč prostě, tak ano, to snič. Ano, takový krásný krumpáč. Počkej, mě přišlo, že jsem tam viděl toho Ronalda, dobrý, asi se mi to jenom zdálo, je to v pohodě. Button máme. Dobře, tak... Který může být porožen na block of redstone a já z toho tam tu nic nedostanu. No to dáš. Hele, to bude někde tady podle mě, někde ten redstone. No dohá, počkej, co tady je. Happy meal code. Jaký je happy meal code? Já nevím, ale podle mě tam nemáme být a možná nemáme kam jinam. Já teďka koukám na ty shulker boxy. Aha, počkej, tady něco je. Happy meal code. Cake. OK, takže... C a K E máme. Fireplace pasáč s kámo napravo. Tamhle ten Ronald je tam, kámo, vidíš ho? Počkej, hello there Steve, no eat some fries, hahaha. Chceš nějaký hradolky? Well, I made this a hidden tunnel, protože jsi tam možná napsal. Proč udělal ten tunel? Confused searching and investigating here. If I were you, get out of here before you I turn you into the burger. Jasně, pokud bych byl na tvém místě, tak prosím tě, tak to jako opust to místo, než z tebe udělám burger, prej, aha. Iron shovel a máme tady písek. Proč tu máme písek? Jo, a za dirtama, počkej, zkus něco za dirtama. Tady ty dirty zkus dít. Jo, můžu tím jenom dirt zničit, no. Proč tady můžu nějakou místnost se kam dostat? Okej, máme tady Proč mi to přijde, jako že to je kebab? A ne? O, počkej, tady je nějaký týpek. Victim. OK, please help us escape this place. Ronald nás tady zavřel. Service area. Tady? Dobře. Ježišmarja, tohle je... Fakt jako zajímavá mapa, co si budem. Počkej, tady něco je. Jo, máš tam něco? Co tam máš? Oh, place the button. Jo, ještě, kolik jich máš ty buttonů? Jo, tady jeden a víc nemám, takže musíme ještě najít jeden. Jasně, tak ještě jeden najdem. Možná jestli na nějakých těch bednách tady? Nejde to otevřít? Nejde to otevřít, koukám. Nejde to třeba otevřil tady... Otevřel jsem první a našel jsem doslova ten button. Děláš si ze mě srandu? Proč máš takový lak?
co to je, jo? Puzzle Hunter. To teda, nejsi radši na to burger, já si dám, no já si nemůžu dát nic, já mám, já mám hunger úplně na full. Tak a teď? Click the buttons to form M. Nice. Oh, dobře, takže jsme teda... Celý odemknutý. Odemkli pár ty celý a máme teda se vrátit do tý service area. Ježiš! Dobře. to je docela dobrá věc na screen, dobré, děkuji ti. Dobře. On nás zabil a teďko říkáme, že kde jsem, myslím si, že mě Ronald sem poslal. Proč? Kde seš? Já nebo ty? Já jsem momentálně... Kde seš ty? Já jsem v kopce. Aha, já jsem venku. Já jsem v nějakých dolech. Tak to já se si spíš asi portnu za tebou. Myslím si, že máme tady asi lidi trošičku menší chybku. Takže já se portnu za Martinem. No zabil mě Ronald. Kde seš, tečko? Já jsem s takhle. Dobře, to takže... slova je u mě Ronald a neustále mě zabijí. A já se na tebe nemůžu ani portnout, takže já trošku jako reálně nechápu, co se... Portni se na mě? Nejde to. Dobře. Zas mě zabil, jo, pro info, takže... Jo, takhle to no. My si musíme od něj teda dostat, jo? Jo, chápu a nejrychleji před ním, než nás zabije. Jasně, prej, že by zabíjel klidně pro sýr, cože? Co já vím, asi hodně má rád sýry a... Nevím. Hele, mám něco. Říká, já se potnu za Martinem, je to jednodušší. Tady, dobré, můžem, já zavřu, jo, pro info. A Ronald Secret Cave, aha, takže toto byla Ronaldova tajná cavka, super. Něco najdeme tady, ha, dobře, máme tady zase další tohleto, další hranolky. A lopatu, se kterou můžu ničit mycelium. Těžařův důl. Lever required, aha, takže musíme teda najít mycelium asi nejdřív. No tak asi hledej mycelium, nebo mám, že tady v tom baráku to bude, hej. Je to možný? Jo, je tady ta, je tady... door cemetery key, cože? Tady někde nějaký hrob nebo co? Tady je hřbitov? Hele, tady vzadu je hřbitov. To byla práce Ronalde. Jo, a já mám právě ty, takže Martine, můžeš procházet tyhle ty, čestky, já se kouknu. O což je dobré nějaký úplně jméno, který s tím nebude vůbec souviset. Rick, Jordan, já vlastně můžu stačit jenom jednu zničit, že jo? Ne. Obě? Já tu často neotevřu díky tomu. Aha, je tam blokli. Hele, něco tady mám. Co tam máš? Miner Cave Lever. Jo, to je ono, to co potřebujeme, že jo? A bylo to u Jacka. No zvláštní, já jsem čekal, že tam bude třeba Ronald, taky to jméno. A jakože se chcem stít, chápeme se, víš co, takže to bude u něj jako v hrobě. Evidentně ne, no nevadí. A jdeme do toho mineu. A hoď to tam na to. A tady, dobrý den, aha, pěkný. Krumpáč. Mám ho. Tady nic není. Co s tím můžu? Gravel s tím můžeme ničit. Viděl jsi někde Gravel? Myslím, že tady někde Yeah, máme tady znova Ronalda. Tamhle Gravel, o to je zakopaný jakože. Běžím, odvádí pozornost, Martine. On neběží za náma. Aha, tak to je super, no hledobí se či jedno zničit, jdem. Dobrý, jdeme pryč, ahoj.
Mindmill gate unlocked, ok. Otevřela se nám tam brána a evidentně to bude pokračovat asi v další kapitole. Užijte si výhled, to je krása. Hele, já tomu cápku, počkej. Dobrý. Takhle. Tady jsem ti mohl normálně hodit. Nevadí, jsme oba dva pracovníci v McDonaldu. Přesně tak. Dobře, já myslím, že lidi tady můžu krásně ukončit, doufám, že vám to líbilo, pokud hoďte like, takovýhle v fulzovkách, no hororovka, ono to hororový moc ani nebylo, teda bych se přiznal, ale vypadá to fakt superově. Martin tam tady ještě krásně tleská. Přesně tak. Uvidíme se někdy příště zase a zatím čus. Ahoj.